Co se asi stane, když zkusíte slisovat tank? Nebo hodit jachtu do drtiče, případně letadlo do mixéru a spoustu dalšího. A to všechno se dozvíme v této minihře, která se jmenuje Rozdrť věci a dostaň zaplaceno. To zní jako splněný sen. Takže začneme tady prvním lisem. Podívejte, kolik nejrůznějších strojů nás dneska čeká. Vidím tam v dálce kladivo? OK, to znamená, první item tady máme melon. Ten umístíme tady někam. Počkej, můžeme jich tam dát víc? O, můžem. Nice, 3 maximum, dobře, 3 melony budou stačit. Jsou z Kauflandu ve slevě, takže to je v pohodě. Zamáčkneme tohle. To mlasklo. Hej, z melonu máme samozřejmě samolepky, ale dostaneme za to zaplaceno. Můžeme kupovat víc itemů na rozdrcení najednou, ale hlavně další věci, jako je třeba bedna. Takže opět hodíme všechny 3, rozdrtíme. To prošlo skrz to. Máme z toho 3 a samozřejmě i další penízky. Ale máme tady počítač. To bych přesně chtěl udělat s tím počítačem, co se mi zničil. A naštěstí kluci z Asusu mě podrželi, takže mám teď jejich noťas. Ale jinak bych tohle video nenatočil, takže všechny rozbitý komply sem dáme. Jo, podívejte, tak tenhle už je naprosto kaput. Další drtič. Tohle bude tak uspokojivá minina. Yes, tohle přesně bych chtěl s tím počítačem udělat. A kdyby mě za to ještě někdo zaplatil, tak jako s ultimátní radostí. Máme tady i další lepší drtiče. Na tom je potřeba rozbít mnohem víc věcí. Víte co, já nechci rozbít 3 počítače najednou, to je tak strašně málo. Slyšeli jste, kdo hodilo ten error? Dobře, takhle to ale půjde extrémně pomalu. No ale když se vrhneme na ty pořádné věci, doufám, že už jste viděli, že máme na shopu nový plišáky. Minulý pumpkin se vyprodal extrémně rychle. Tady bych doporučoval nečekat vánoční edice s touhle extrémně rostomilou čapkou. Samozřejmě můj první Roblox merch. A ať už si koupíte naprosto cokoliv, můžete si zařadit do soutěže o 100 000 Robuxů plus takovýho malinkýho plišáčka, kterýho vidíte tamhle vzadu. Trošku jsme to přehnali, ale když budete chtít, dovezu vám ho osobně přímo domů. No a samozřejmě, až vyhrajete 100 000 Robuxů, budete si moc kupovat všechny tyhle výhody v Robloxu. Jenom na vás, za co to utratíte. Já to utratil za neomezený počet itemů, protože chci vidět, co se stane, když tady naházíme extrémně velký množství počítačů. Tohle by možná mohlo stačit a ukáž. Erory, to je uspokojivý, yes. Akorát jsem si na tom rozbil hobu, super. Ne, on mě to zelektrizovalo. Prostě vstávej a seber ty prachy, ty se nám budou vyloženě hodit. No a samozřejmě máme tady novej drtič, který má takhle i zeď. To znamená, že tady naházíme nooby. Těch je mi teda trošku líto, ale tak potřebuji, víte co, video je video, pokus je pokus. Oni prostě budou součástí historie. Tak, pojďte hoši. Ježišmarja, tohle bude největší vražda noobů v historii Robloxu, ale hoši, nedá se nic dělat. Já také miluju ten zvuk. Škoda, že to není starý dobrý uf. Ale tak když mě za to platí, tak já si tady stěžovat nebudu a pozbírám všechny svoje penízky. No prostě to tady vyčistíme, jo, nebudeme vůbec ztrácet čas. Jdeme dál. Tohle je double drtič, respektive lis, kam můžeme narvat záchody. Takže počkej, dej sem pár záchodů, který by se mohly relativně hodit, ale ne, to není, můžu se tyhle ty detaily, ty minihry jsou skvělý, ale OK, tohle to už rozhodně, jak se to tam slisovalo a přesně tohle bych udělal se všema záchodama u nás v Evropě, protože jsem právě se vrátil z Japonska a pokud jste viděli moje video o Japonsku na hlavním kanále, tak víte, že tam mají úplně totálně jiný záchody a v porovnání s těma záchodama tyhle ty si zaslouží jenom a pouze drtič. Takže přesně to neuděláme, já jsem naprosto spokojený, ale jak se tam slisujete, geniální. Seberem prachy, jdeme dál. O ne, na to potřebuji ještě rozdrtit nějaký věci, no tak moment, já chci obří vrtačku, tu prostě musíme vyzkoušet. No a zároveň můžeme zkusit nový věci. Sekačka, to je naprosto jasná volba do double drtiče. Dáme jich sem poněkud trošku víc, jo, rozhodně doufám, že to nikomu nebude vadit. Mě zajímá, kolik tam těch itemů můžeme dát, než jako nám schoří počítač, což mám nejvýkonnější noťaz od Asusu, takže by to měli zvládnout, ale vypadá, že tohle je v pohodě. Trošku nám to tady blaflo, protože hádám, že to byly benzínové sekačky, ale tak dobře, já si tady poberu penízky, které se nám budou vyloženě hodit. No a jedeme dál. Co takhle dát do vrtačky? Tady koukám třeba bazén, tak počkej, yes, co takhle trošku víc bazénu, aha. Ok, tak teď jsem se oficiálně utopil, skvělý. Ale počkej, jdem je zkusit provrtat. Tak tady jde pomalu, pojď. Tohle nevím, jestli se mělo stát, ale určitě jsme je zničili. Jo, to poznám, nejsem žádný odborník na bazény, ale takhle nějak si představuju rozbitý bazén. Takže počkej, co takhle prostě tam dát hromadu stolů, jo, zkusíme jich pořádně maximum, ať vyděláme nějaký prachy. Jo, řekl bych, že FPSka už nám lehce klesly, takže se toho potřebujeme zbavit. O ne. Vážně se to jenom propadlo a to je celý. Teď to zmizí a oddáme to peníze. A já se z této hry naprosto zblázním, ale extrémně uspokojivý. Pojďme tam dát něco seriózně jako dobrýho, uspokojivého. Třeba propamputanová bomba, což jako se trošku bojím, že bude trošku horší, protože takovýhle věci rádi vybuchujou, ale tak rozhodně to musíme vyzkoušet. Jsem si jistý, že se do jedné trefí, ten zbytek vybuchne, ale pojďme zkusit tam dát třeba i takhle vodárnu, ta si nejsem jistý, jestli se nám tam nějak rozumně vejde, ale pojďme to zkusit aspoň takhle. Jak se tam odkutálí? Ej, já se kutálím na tom, no, tak to je skvělý. Samozřejmě tady máme ještě hromadu dalších věcí. Končí to tankem, iPhonem a trezorem. Já se spokojím klidně jako s tankem, jo, ten mě stačí, nebo s jachtou. Na to budeme se trošku ještě našetřit. Takže našetříme tím, že tady rázíme miliardu toastrů, který samozřejmě pěkně rozvrtáme. Jo, akorát se do nich ta vrtačka netrefí, tak to je nejhorší místo na jakékoliv business tady. Prosím tě, drtiče mě podrží, jo, tady názej co nejvíc toastrů, co dokážeš. 200, to by mohlo rozhodně stačit, tak prosím. Jak to jenom se elektrizuje. Co se děje tady? Ale hele, prachu na to dá více než dost, yes, to berem. A chci si říct, že to ještě nestačilo, dobře, tak ještě víc toastrů. No a odemklo se nám to, po čem jsme toužili, a to vypadá jako malý drtič, ukaž, funguje, tak počkej, co tam teda dáme, co bude vhodný tady, máme tuhle tu brutální nádrž, ale co takhle začít prostě třeba nákupním košíkem, tak prosím, můžeme to do toho naházet, trefím se, yes, dáme tam trošku víc nákupních košíků, tak, to bude skvělý, tak a zatukaš to, o, co se děje, vypadá to, že nákupní košíky, já už to generuje prachy, ale teda to nebylo satisfying. Pojďme zkusit, co takhle nápojový automat, pěkně, pojďme zkusit nejdřív jeden, ať to pěkně nezabugujem. Tak to bylo krásný, pojďme ještě, když já tak miluju tyhle ty hry, fakt že jo, prosím, proč jich nedělej víc, tak. Podívejte na to. To pití zůstalo nahoře, ne? Tak počkej, nahážeme jich tam úplně miliardu, uvidíme, jestli to tenhle ten malej drtič zvládne. Tak. A pojď, jako trošku se mu nechce, ale... Já se nedivím, já jsem snad v žádný Roblox miniři neviděl víc objektů najednou, ale koupil mě snad neschoří. Hele, co takhle pračky tam dát? Ty by mohly mít méně dílů, jo? Ty by mohly být ale víc taky výdělečnější. Hele, 30 praček, to není zase tolik, pojď. Yes. Jak se to pak sype, ne? Ale to je hustý. Ještě, zvládneme víc. 60 praček, prachy seberem, tak a ukaž. Yes. Proč tohle nevím, že je snad v reálu, já bych byl fakt dobrý v této práci. Ale speciální pilu a kladivo potřebujeme ještě mnohem víc věcí. A tamhle vidím větší drtiče a na ty potřebujeme ještě mnohem víc věcí. To znamená, že já jdu na starý, dobrý, velký lis. No a co takhle koupit tyhle ty propan, nebo co to je? To jsou nějaký nádrže na benzín. Tak tady hádám, že to bude velice rychlý a ještě mě to úplně odpálí. O ne, on mě to zabilo. Tohle nebudem používat, tohle je špatný nápad. Já to tam naklikám, nebojte se. 300 automatů do double drtiče. Doufám, že to zvládne. Ten zvuk mluví za vše. Prosím, dejte mě prachy. Yes. Tak to tady ubejvá, ne? To tam načítá. Dobře, našli jsme limity té hry. Tomu říkám přísun peněz. No a to znamená, že koupíme tady medvěda. Pilu a máme otevřenou, takže počkej, medvěde, je mě líto, ale jdeš na zkoušku. Hezky si lehni. Jo, ale si zvedle, dobře, tak to úplně nefungovalo. Tak počkej, zkusíme tady klidně víc medvědů. Tak, zůstaňte prosím na místě. Tyhle nic moc, jdu do drtiče. Jsem si jistý, že si s tolika medvědama poradí, ale doufejme, že ano. Jo, vypadá to dobře. Jo, něco se sype. Mašinka Tomáš, no to zlatné. O ne. Dáme jich tam trošku víc, jo. Tohle rozhodně musíme nafarmit. A ukáž. Tohle bude velice smutné. Takových dílů. Ten neuvěřitelný, že to ta hra zvládne. OK. No a jak jsem slíbil, kupujeme jachtu. A tady máme největší drtiš, co tu je. Tak počkej, pojď, hoď tam jachtu, pěkně. Jako takováhle by se mě líbila, ale bohužel drtiče, asi přijdu jak ve videu Mistra Beasta, ale pojďme to. Tak to z ní moc nezbylo. OK. Počkej, dobře. Pojďme tam dát trošku víc jachet, jo? Tohle nebylo úplně uspokojivý, tak počkej. Rozhodně více jachet by se tam vejít mohlo. Pěkně tam prosím napadejte. Tak, ano, díky. Aha, tak tohle hra rozhodně nezvládne, protože už teď to nezvládá. 34 jachet. Dobře, vidím plameny, vidím, jak se to drtí. Tam všechno propadlo. Ale hele, prachy máme. No, mixer máme, letadlo. Právě teď koupíme. Nejsem si jistý, jestli se tam vejde, ale bude muset. No jasně, že se tam vejde. No tak jich tam zkusíme rozhodně dát víc, protože přece jenom náš mixer není úplně malej. No tohle jsem fakt zvědavej. Yes, tohle ježišmane. Tohle tu hru bych mohl hrát pořád. Tak, děkuju. Koupil jsem i zlatý záchody, ty vypadají samozřejmě jako velice dobrý jako přivídělek, protože za drcení zlatých záchodů je fakt hodně peněz. Pojďme jich tam dát co nejvíc. No a hlavně, jak to bude... OK, to je neuvěřitelný, že ta hra zvládne, ale jako fungovalo to a podívejte těch prachů, OK. Myslím si, že pořád úplně nejefektivnější je double drtič, protože tento rozvázne hrozně rychle a nemusí se nic načítat, takže tady vyděláme nějaký prašulky, 200 zlatých záchodů, není problém. A penízky se jenom hrnou, takže děkuji. Na tank máme a jak jsem slíbil, vrátíme se zpátky na začátek a samozřejmě chceme všichni vidět, jak vypadá tank v lisu. Podívejte se na to. Tak ukaž i... Jako to úplně vymazalo, to je samolepka tanku. Dobře, když nepomohl jeden tank, dáme více tanků. 33 tanků, to by mohlo stačit na zaseknutí drtiče, ale ne. On to zvládne. No a já jsem maximálně uspokojený. Dějte se krásně.